Podání Boží spravedlnosti. Jednou z věcí, která nás neustále okrádá o radost a pokoj s Bohem, je naše nekonečná snaha zalíbit se mu ve svém těle. Pavel se tímto úsilím zabýval v listu Římanům, protože neznají Boží spravedlnost a snaží se upevnit svou vlastní spravedlnost. Nepodřídili se Boží spravedlnosti. Římanům 10:3. Když usilujeme mimo Krista, snažíme se upevnit svou vlastní spravedlnost. Je to práce našeho těla, které nás svádí na cestí. Snažíme se zalíbit pánu svou lidskou silou, ale nikdy to nebude stačit. Jakákoliv vítězství budou krátkodobá. A při dalším pokušení padneme ještě hlouběji. Když k vám Satan přijde a pošeptávám, vám, a co ten hřích, který jsi dopřál právě včera? Jsi vinen, můžeš odpovědět. Ne, za to už jsem požádal o odpuštění. Požádal jsem Boha, aby mi zabránil udělat to znovu. Všechno je to pod krví. Možná ještě zažiješ pokušení, ale Ježíš ti připravil únikovou cestu. Jeho slovo říká: Nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný, nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž se zkouškou vám připraví i východisko a dá vám sílu, abyste mohli obstát. 1. Korintským 10. 13. Pokud vám žalobce připomíná, že ve vašem životě jsou stále nevyřešené záležitosti a ve vašem nitru stále zuří válka, nechte písmo povzbudit své srdce a vás také někdy odcizené a nepřáteli, v mysli vaší obrácené k skutkům zlým nyníž smířil tělem svým skrze smrt. Aby vás postavil svaté a neposkvrněné a bez úhony před obličejem svým, koloským jedna, dvacet jedna. Milovaní skrze Krista můžete najít pokoj a smíření s Bohem. Bible říká, že i když jste byli odcizeni svými hroznými, zlými skutky, i když jste byli v jámě chtíče, i když jste byli jedním z nejhorších božích nepřátel, Bůh vás miloval. Vyhledal tě a smířil tě se sebou. Přivedl tě z království temnoty do svého království světla a ty jsi s ním smířen. Miluje tě.